Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pokoj Kristův, ať je s vámi. Zarmoucená rodino, milí bratři a sestry, přicházíme vyprovodit na poslední cestě naši sestru paní Janu Rosenbergovou, kterou Pán v těchto dnech povolal k sobě. Přicházíme poděkovat za dar jejího života, za všechno to dobré, co skrze ni Pán dal vám, kteří jste ji znali, a také poprosit o Boží milosrdenství pro spásu její duše. Ale nejdříve poprosme každý sám za sebe, aby naše modlitby mohly vycházet z čistých srdcí. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Mocný Bože, jenom ty můžeš dát život, který smrtí nekončí. Smiluj se nad svou služebnicí Janou a pro její víru ve vzkříšení tvého syna osvobodi ode všech hříchů a probuď ji ze smrti k životu, aby byla s tebou spojena v tvé slávě. Skrze tvého syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Římanům. Bratři, je-li Bůh s námi, kdo proti nám? Když ani vlastního syna neušetřil, ale vydal ho za nás za všecky, jak by nám s ním nedaroval také všechno ostatní? Kdo vystoupí se žalobou proti Božím vyvoleným? Bůh přece ospravedlňuje. Kdo soudí? Kristus Ježíš přece zemřel, ano, i z mrtvých vstal, je po pravici Boží a přimlouvá se za nás. Kdo by nás mohl odloučit od lásky Kristovi? Snad soužení, nebo útisk, nebo pronásledování, nebo hlad, nebo bída, nebo nebezpečí, nebo zabití? Ale v tom ve všem skvěle vítězíme skrze toho, který si nás zamiloval. A já jsem přesvědčen, ani smrt, ani život, ani andělé, ani knížata, ani nic přítomného, ani nic budoucího, ani mocnosti, ani výška, ani hloubka a vůbec nic stvořeného nebude nás moci odloučit od Boží lásky v Kristu Ježíši, našem Pánu. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
Pán s vámi. S tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš řekl zástupům: Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo bude jíst tento chléb, bude žít na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo obětované za život světa. Židé se mezi sebou přeli a říkali: Jak nám tento člověk může dát jíst svoje tělo? Ježíš jim řekl: Amen, amen, pravím vám, když nebudete jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný a já ho vzkřísím v poslední den. Vždyť mé tělo je skutečný pokrm a má krev je skutečný nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm. Jako mne poslal živý otec a já žiji z otce, tak i ten, kdo jí mne, bude žít ze mne. To je ten chléb, který se stoupil z nebe. Ne takový, jaký jedli otcové a umřeli. Kdo jí tento chléb, bude žít na věky. Slyšeli jsme slovo Boží. Otče Josefe, milí spolubratři v kněžské a jáhenské službě, milí přátelé, říká-li písmo, že v Božích očích je smrt jeho vyvolených věcí velmi závažnou, pak to jistě platí i pro nás. Naše víra nám říká, že smrt není totální konec všeho, ale jen konec té první pozemské etapy, snad bychom mohli říci takřka pouze předehry k tomu hlavnímu, co Bůh pro člověka ve své lásce připravil tam za branou smrti. Těch pár desítek let, byť by jich bylo třeba i 9, kterým už říkáme požehnaný věk, ve srovnání s věčností je pouhý záblesk. Ona zmíněná závažnost však spočívá právě v tom, že tyto pozemské chvíle a zvláště okamžik smrti rozhodují o celé naší věčnosti. V situaci, jako je tato, si více než jindy můžeme uvědomit, jak velikým darem je naše víra. Že se totiž s našimi zesnulými neloučíme na základě myšlenek a slov, byť krásných, ale pouze lidských, ale na základě myšlenek a slov samotného Boha. Že útěcha, kterou nám naše víra nabízí, nestojí na proměnlivých názorech různých myslitelů, ale na skále Božího slova, kterou ani sebe větší bouře nepohne. V tomto světě, kde se zdá všechno relativní, jen Bůh a jeho slovo zůstává absolutní hodnotou. To, co řekl Ježíš Kristus před 2000 lety, je stejně platné i dnes. Nebe a země pominou, ale má slova nepominou. Drazí přátelé, zde před branou smrti, kterou na Boží pokyn naše zemřelá sestra v těchto dnech prošla a ke které se nezadržitelně blížíme i my a každý člověk, se jasně ukazuje, že nejdůležitější veličinou v životě člověka je Bůh. Co pomůže člověku, když získá celý svět, ale svou duši ztratí, řekl náš Pán. Nejdůležitější je tedy Bůh a náš vztah k němu. Bůh, který, jak napsal Benedikt XVI, pro nás není žádnou velkou neznámou, ale který nám v Ježíši Kristu ukázal svoji tvář. Víme tedy, že Bůh není jen něco nad námi, ale
někdo. Od Ježíše víme, že Bůh je láska, to znamená vztah, a tedy trojice, milující, milovaný a láska mezi nimi, tedy Otec, Syn a Duch Svatý. Sám Bůh nám sdělil, že člověka stvořil ke svému obrazu, tedy také jako bytost ve vztazích. Sám Kristus nám sdělil, že Bůh miluje člověka stejně nekonečnou láskou, jaká je mezi Otcem a Synem. Jako Otec miloval mne, tak jsem já miloval vás. A tento Bůh dokonce touží a přímo žízní potom, aby člověk takovou láskou miloval zase Boha. On ví, že člověk může být šťastný už tady na zemi, jen když miluje Boha a svoje bližní, a že může být šťastný navěky, když milujíc Boha prochází branou smrti do náruče nebeského Otce. Bůh sám nám ale také sdělil, že hřích může oddělit člověka od Boha. V prvním čtení jsme slyšeli nadšenou řeč apoštola Pavla, kdo by nás mohl odloučit od lásky Kristovy. Snad soužení, nebo útisk, nebo pronásledování, nebo hlad, nebo bída, nebo nebezpečí, nebo zabití. Ani smrt, ani život, ani andělé, ani nic přítomného, ani nic budoucího a vůbec nic stvořeného nebude nás moci odloučit od Boží lásky v Kristu Ježíši našem Pánu. Nic z toho, co přichází zvnějšku, nás od Boha odloučit nemůže, ale člověk sám ve své svobodě se může k Bohu obrátit zády. A Bůh, který sám tuto svobodu člověku dal, ji respektuje. Pouze hřích působí to, že milosrdná láska Boží se musí projevit jako Boží spravedlnost. Pryč ode mne, do věčného ohně, připraveného ďáblu a jeho andělům, čteme u svatého Matouše, když Ježíš vypráví o posledním soudu. I před toto tajemství, tajemství zla nás staví setkání se smrtí. Hříchem ovšem rozumíme nejen aktivní páchání zla, ale také pasivní nekonání dobra. Měl jsem hlad a nedali jste mi najíst, byl jsem nemocen a nenavštívili jste mne. A tady se, drazí přátelé, dotýkáme velikého tajemství, do něhož za pár okamžiků vstoupíme. A to je vtělení Božího Syna spolu s jeho smrtí a vzkříšením. Toto vše je totiž obsaženo, zpřítomněno v každém mši svaté. Když jsme před chvílí hovořili o nesmírné lásce Boží k člověku, tak tato láska způsobila, že se samo Boží srdce obrátilo proti sobě samému. Boží milosrdenství proti Boží spravedlnosti. Člověk by si zasloužil trest, ale Bůh sám vzal na sebe strašlivý lidský hřích. Bůh sám se nechal potrestat, aby spravedlnost zůstala spravedlností a aby přece mohl být jakýkoliv hřích odpuštěn, je-li uznán, litován a svěřen Božímu milosrdenství. Cítíme to pod povrchem o něch slov, která za malou chvíli zazní. Toto je moje tělo, které se za vás vydává, má krev, která se za vás prolévá na odpuštění hříchů. Zde cítíme nekonečnost lidské viny, kterou vyvažuje nekonečnost Boží lásky v nekonečném utrpení Božího Syna a celé nejsvětější Trojice. Toto je cena za naše štěstí, za náš věčný život. Ale stejně tak je v tomto tajemství přítomno i Boží vítězství nad hříchem, smrtí a ďáblem, totiž Kristovo zmrtvých vstání, které nám
znovu otevřelo bránu do Božího království pro všechny. Smrt a vzkříšení, to jsou dvě strany téhož tajemství, do nich však skrze víru a křest jsme všichni vtaženi a díky tomu smíme s Kristem, skrze něho s ním a v něm směřovat do Otcovy náruče. V evangeliu jsme slyšeli z úst Ježíšových: já jsem ten chléb živý, který se stoupil z nebe. Kdo bude jíst tento chléb, bude žít na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo dané za život světa. I o těchto slovech platí, že nikdy nepominou, a říká nám je ten, který je pravda sama. Jak bychom si tedy měli vážit toho, že za nás náš Pán z lásky obětoval svůj život a že nám ve svatém chlebě daruje sám sebe, že nám nabízí své odpuštění a stále nás ujišťuje o své lásce. Pohrdnout jeho přátelstvím by byla velká nespravedlnost a nevděk. Milí přátelé, rozloučení s naší drahou zesnulou, která tím vším, o čem byla řeč, žila po celý život až do své smrti, je pro nás bezesporu velkým povzbuzením. Ona milovala Boha, milovala Ježíše, vytrvale až do konce se modlila, velmi si vážila mše svaté a svatého přijímání a teď se právě na ní naplňují Kristova slova: kdo vytrvá až do konce, dostane za odměnu život. Mší svatou, která je také tím nejkrásnějším díků vzdáním, děkujeme za její příklad věrné lásky ke Kristu, k církvi, skrze kterou se jí po celý život dostávalo tolika milostí, s nimiž ona ovšem náležitě spolupracovala. Ona už dosáhla toho, co Kristus slíbil, ale my jsme ještě na cestě. Náš Pán jako nový a pravý Mojžíš nás všechny chce dovést do pravé země zaslíbené, do nebe. Ale záleží i na nás. On nám dal sám sebe a vše, co pro nás získal, nám dává skrze církev. I od nás očekává, že zůstaneme věrní, že pro nás víra nebude jen plněním si náboženských povinností, abychom se už pak mohli věnovat nerušeně svým věcem, ale že vztah přátelství a lásky s ním bude prioritou našeho života. Že s ním a pro něj budeme žít v každém přítomném okamžiku svého pozemského bytí. Bůh, který nás miloval jako první, který nás miloval až k smrti, si to nanejvýš zaslouží. Buďme si jistí, že on dělá vše proto, abychom s ním jednou mohli být šťastní, abychom se u něj v domě Otcově mohli setkat s ním, Otcem, Synem a Duchem Svatým, s Matkou Boží, Panou Marií i se všemi spravedlivými, kteří nás po dobrém životě k němu už předešli. Amen. Stín smrti padá na každý den našeho života. Když dnes stojíme u rakve vaší zemřelé maminky, jsme vděční za to, že se nás ujímá Bůh. Nabízí nám slovo své pravdy, z níž přijímáme jeho útěchu. Obraťme se k němu a přednesme mu své prosby. Bože, ty jediný znáš tajemství našeho života. Ve smrti a vzkříšení svého syna jsi našemu životu dal plný smysl.
Kéž je nám tato pravda nadějí a útěchou v našem zármutku. Odměň svou věčnou láskou tuto zemřelou za dobro, které vykonala, a ve svém milosrdenství jí odpust její hříchy. Svěřujeme svou bolest také přímluvě sedmi bolestné Panny Marie. Ona nám dobře rozumí, vždyť viděla na kříži umírat svého syna a stála u jeho hrobu. Dej, ať z víry v tebe čerpáme sílu pro život ve světle pravdy, spravedlnosti a lásky. Pomoz nám, abychom nezapomínali na krátkost a nejistotu života a abychom pracovali, dokud nám k tomu dopřáváš čas. Ať nás všechny, Bože, v této chvíli spojuje vědomí, že jsi s námi a že spolu s ostatními i s těmi, kteří už zemřeli, tvoříme rodinu tvých dětí. Nebeský Otče, přijmi tuto nejsvětější oběť za naši zemřelou sestru Janu. Bože, ty jsi smrtí a vzkříšením svého syna prozářil tajemství smrti. Pomáhej nám svým duchem, abychom ve chvílích, kdy poznáváme ohroženost svého života, dovedli přijít k tobě, svému nebeskému Otci, a nechali se potěšit slovem, které nám zanechal náš Pán Ježíš Kristus, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu, Otci všemohoucímu. Ať ji přijíme ke své slávě a spásy. Všemohoucí a milosrdný Bože, tvůj syn za nás umřel na kříži a jeho krev smila hříchy celého světa. Omyj touto Kristovou krví svou služebnici Janu, kterou si očistil vodou křtu a navždy ji zachovej ve své lásce, skrze Krista našeho Pána. Amen.
Pán s vámi, vzhůru srdce, máme tě u Pána, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on je spása světa, on je náš život a naše vzkříšení. Skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Děj si svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil. Neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého, všemu dáváš život a všechno posvěcuješ. A ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám nám přikázal slavit tohoto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme. Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Vzhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni.
a nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými učedníky a se všemi svatými našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, administrátora této diecéze Josefa, zde přítomného biskupa Antonína, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, když stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Pamatuj na svou služebnici Janu, která odešla z tohoto světa k tobě. Byla pokřtěna v Krista a stala se mu podobnou ve smrti. Dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení. Až Kristus probudí mrtvé a našemu smrtelnému tělu dá podobu svého těla oslaveného. Přivítej ve svém království také ostatní naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Potom už nebude pláč, protože tě uvidíme tváří v tvář a budeme ti podobni navěky, Bože náš, a věčně tě budeme chválit skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům, a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Svaté přijímání se bude podávat dva kněží pod lustrem a jeden tady u hlavního oltáře.
Modleme se. Bože, tvůj syn se stal smírnou obětí za naše hříchy a slavně vstal z mrtvých. Přijali jsme jeho tělo a krev a prosíme tě, dej, ať tvá služebnice Jana očištěna touto Kristovou velikonoční obětí dosáhne slávy vzkříšení skrze Krista našeho Pána.
Dříve než doprovodíme naši maminku na hřbitov, dovolte pár řádků z jejího života. Na prvním místě bych chtěl poděkovat Pánu Bohu za život naší maminky Jany Rosenbergové, která milovala Boha a rodinu. Narodila se Alojzovi a Marii Hnilicovým 17. října 1946 a vyrůstala v Bohuslavicích. Po 11 letech se narodil její bratr Alojz, se kterým měla po celý život pěkný vztah. Když přišla do Bohuslavic povodeň, mladá rodina přišla o bydlení a začala zcela znovu s pomocí blízkých a přátel stavět dům ve Štípě. Zde Jana dokončila základní školu a začala studovat ve Zlíně, kde postupně při práci dosáhla dvou maturit a stala se laborantkou ve Svitu. Začala poznávat svět a učila se také cizí jazyky, aby mohla cestovat a domluvit se ve světě. Cestování bylo její velkou zálibou. V roce 1975 se provdala zde v tomto kostele za Františka Rosenberga. Narodil jsem se já, pak moje sestra Jana. Pro maminku bylo důležité, aby rodina držela pospolu a vždy spoléhala na Boží pomoc. A tak jsme viděli žitý příklad hodnot naší maminky. Starala se o nás, o děti i o své nemocné rodiče. Snažila se vždy být nápomocná tím, co uměla nejlépe, a to bylo pečení cukroví. Nejdůležitější pro ní byla účast na mši svaté, kterou nikdy neopomněla, a s tím bylo také spojeno její zapojení do života farnosti. Modlila se živý růženec, ráda se účastnila tří králové sbírky, nebyl jí lhostejný osud nemocných a trpících. Sama pak také přijala kříž nemoci a Pán jí pomáhal i v této poslední zkoušce. A tak věříme, že když s ním nesla kříž, je s ním i vzkříšena. Ostatně každý chceme být na Velikonoce doma. Ona už tam je. A tak bych chtěl poděkovat biskupu Antonínovi, otci Františkovi a ostatním kněžím za přítomnost a slavení Eucharistie, také farníkům za společenství modlitby, za pomoc mojí mamince, Varhaníkovi zboru, vám všem, že jste přišli doprovodit naši maminku na poslední cestu, projevit úctu, modlitbu, květinové dary, vám všem upřímně Pán Bůh zaplať. Můžeme povstat. Modleme se. Je třeba prokázat naší zemřelé poslední službu lásky, pohřbít ji a odevzdat Pánu Bohu. Modleme se tedy s důvěrou, ať náš Bůh, který je Bohem živých, vysvobodí naši sestru Janu ze smrti, ať je k ní ve svém soudu milosrdný a odpustí její dluhy. Modleme se, aby Kristus, dobrý pastýř, který dal život za své ovce, naši sestru s Bohem smířil a dovedl ji do věčné radosti.
spasitele svého. A že v den poslední ze země zase vstanu a v svém těle uvidím Boha, Spasitele svého. Dobrotivý Otče, do tvých rukou odevzdáváme naši zemřelou, neboť věříme, že všichni, kdo zemřeli v Kristu, s Kristem vstanou z mrtvých. Děkujeme ti za všechno, co jsi dal, když žila mezi námi. Vždy jsme s ní v Kristu jedno a tvá dobrota k ní je svědectvím, že miluješ i nás. A prosíme tě, ukaž nám své milosrdenství. Otevři své služebnici Janě bránu do věčného domova a nám, které zde zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry. A jednou, ať se s tebou všichni shledáme skrze Krista, našeho Pána.